Krásný den vám všem, kteří nás sledujete. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Longevity Talks. Tentokrát si budu povídat s Evou Peterkovou z HEDEPy, což je organizace, která nabízí služby asi 200 terapeutů online, a to jenom na českém trhu, jak jste mě upozornila, protože už vaše služby jsou snad v 11 jazycích. Je to tak. Já ještě chci upozornit, že pokud někde v pozadí uslyšíte nějaké hlasy, tak to není ve vaší hlavě, ale má to na svědomí kavárna, která je pod náma, tak nás když tak omluvte. A jinak já jsem Lenka Vrtišková Nejeschlebová a můžeme začít. Pro nikoho asi není překvapující, když řekneme, že psychické zdraví má v tom smyslu longevity poměrně jako velkou váhu. A mě by zajímalo, jestli si tohle uvědomují Češi a Češky. Že to psychické zdraví je hodně důležitý, jestli je trošku neupozadňují proti tomu fyzickému zdraví. Určitě bych řekla, že stále to upozadňují, že pořád přece jenom to fyzické zdraví je v určitém ohledu mnohem jako prioritnější nebo více vidět, existuje více nemocnic, doktorů a tak dále. Ale řekla bych, že ten trend toho nástupu starání se nebo starosti o psychické zdraví teď začíná rezonovat i u Čechů a zlepšuje se to s časem. Ale rozhodně to pořád ještě není tam, kde třeba v ostatních zemích, nebo kde by to i mohlo být, a myslím si, že to je nějaký trend do budoucna. Takže když třeba jenom tak lehce naťukneme těch 11 zemí, ve kterých působí HEDEPy, tak Češi si v tom stojí jako kde v té škále, v té péči o své zdraví? V té péči, to je dobrá otázka. My vlastně i všechny ty naše trhy si vybíráme podle toho, kde vlastně se lidé zajímají o psychické zdraví, a snažíme se hledat i ty trhy, kde právě vidíme ten nastupující trend. V Čechách jsme začali naši činnost, takže tam určitě jsme jako ten trh je pro nás tady největší, jsme jako nejznámější značka v tomhle a máme největší počet terapeutů. Ale co se týče nějakých statistik nebo dat, tak například podle dat OECD Češi, pouze 15% Čechů vlastně přiznává problémy se svým psychickým zdravím, což by se zdálo v tom evropském průměru nebo žebříčku poměrně dobře. Byli bychom vlastně čtvrtá země v tom jakoby, na tom nejnižším ranku, ale otázka je, jestli je to opravdu pravda. Jestli Češi si dokáží uvědomit a přiznat, že mají psychické problémy, protože zase jiná data, jiné studie uvádí až 1/3 Čechů, kteří mají problém. A tady bych řekla, že je právě ten největší problém, pokud zda Češi opravdu tu pomoc vyhledají. A tady ty statistiky nebo ta čísla už jsou poměrně tristní, uvádí se kolem 6% lidí. No a navíc, a o tom se asi budeme bavit hodně, že ti, kteří tu pomoc vyhledávají, tak velmi často naráží na to, že ta pomoc vlastně není, protože psychologů, psychiatrů, vlastně psychoterapeutů zjevně není na trhu úplně dostatek, o což se vlastně snažíte i vy nějakým způsobem napravit. Já vím, že vlastně vy jste v HEDEPy jak dlouho? Necelý rok, teď brzy oslavím své první výročí. Takže jste tam takhle nováček. Takže vy jste rok v HEDEPy, nejste psychoterapeut, na to jste mě upozorňovala. Ano, vlastně ano. máte spíš na starosti takové jako organizační věci. A hlavně projekt online psychiatrie, což je teda asi nový projekt, protože jste patrně zjistili, že to je ještě další díra na trhu, kromě té psychologické pomoci. A já ale, než se dostaneme podrobně k tomu, co děláte vy a co nabízí HEDEPy a tak já bych teda si dovolila být trošičku osobní, protože když jste mi posílala před rozhovorem, když jsme si psali, vyměnili jsme si pár mailů, tak vy jste mi tam popisovala váš předchozí vlastně pracovní život, že jste dělala spoustu mezinárodních projektů, studovala jste v Londýně, v Berlíně, v Praze, mezinárodní vztahy, takže poměrně nabušená, co se týče škol, ale vlastně ze zahraničí jste se vrátila do Česka. Pomáhala jste tady se startupem kolem Liftaga, je to tak? A potom jste se rozhodla, ještě s několika kolegy, že zkusíte vlastní startup, podobnou vlastně taxislužbu. Podobnou službu, která je vlastně podobná tomu, co řešíme teď v HEDEPy. Ten startup se jmenoval Blabu a bylo to zaměřeno na anglické konverzace. A bylo to v něčem podobné v tom, že vlastně to propojovalo ty rodilé mluvčí a zároveň studenty, kteří se ostýchají, kteří se chtějí rozmluvit, a zároveň ty, kteří vlastně preferují tu flexibilitu času a místa, kteří se chtějí připojit jako online a chtějí trochu jako inovovat tu výuku jazyků, nechtějí prostě chodit každé úterý ráno do jedné učebny a tak dále. Jenomže ten projekt zní takhle, když mi to říkáte, tak zní moc hezky, ale nedopadlo to. Vy jste vlastně krachli. A já si právě říkám, a to souvisí s tím, o čem se tady budeme povídat, když vlastně s takovým nadšením, s takovou vervou začnete pracovat na nějakým projektu, vydupete si ho ze země
a pak to nedopadne. Jak to s váma zamávalo? Hodně to zamávalo. Bylo to jako, řekla bych, jedno z nejtěžších pracovních období pro mě a i jako životních období. Bylo to zrovna v první vlně covidu, kdy i vlastně celý svět se zastavil, změnil. Ty jistoty, co byly dřív, tak vlastně neexistovaly a úplně se to všechno změnilo. A najednou vlastně naše firma, která měla poměrně dobře našlápnuto, tak vlastně se to úplně otočilo. My jsme měli nabídky investorů, my jsme věděli, jakou máme runway, dokdy vlastně nám dojdou peníze. A měli jsme jako zajímavé nabídky od investorů, ale potom nám to prostě neklaplo. A pak už jsme byli v nějakém krizovém režimu a i s těmi dvěmi mými co-foundry jsme se už potom v určitém momentu hodně rozcházeli v tom, jak řešit takovouhle krizi a jak s tím nakládat, až jsem se vlastně potom v určitý moment já rozhodla, že musím vlastně začít myslet na sebe a na své zdraví. A musela jsem z toho projektu ustoupit a odejít, což bylo jako jedno z nejtěžších rozhodnutí. Bylo to teda potom, že když jste si to řekla, tak se to stalo ze dne na den? Samozřejmě ne, to chvíli jako ještě trvalo, tam byly různé právní otázky, samozřejmě i nějaká předávka, i jako můj pocit, jsou náležitosti s tím týmem, nenechat je v tom, nenechat ty rodilé mluvčí v tom, takže to jako určitě nebylo ze dne na den, byl to jako poměrně delší proces, bolestivější. Ale bylo to bolestivý, ale věděla jste, že zachránit se teda musíte hlavně vy taky. V určitý moment ano. A jak jste to, co pak vlastně, abyste se, protože asi jste trošku jako padla na dno, teda jak říkáte, tak jak jste se, co vám pomohlo, klidně stručně jenom, co vám pomohlo se z toho jako potom dostat na nohy? Já tehdy pro mě bylo hrozně zajímavý, teďka zpětně už si to dokážu říct jako zajímavý nebo zvláštní, tehdy jako to bylo bolestivý, ale já jsem se najednou úplně jako obrátil svět, já jsem poměrně jako společenský člověk, hodně extrovertní, já jsem se najednou velmi uzavřela, vlastně jsem nechtěla nikoho vidět, s nikým mluvit, byla jsem jako v tom velmi, velmi jako ponořená, klasické problémy se spánkem, s jídlem a pak vlastně se mi to projevilo, nebo nejvíc, co mě asi v ten moment jako už ukázalo, že potřebuji to opravdu řešit, tak když jsem přestala cítit ruce. Prostě měla jsem opravdu jako třes v rukou a nevěděla jsem prostě, co s tím, tak to už jsem věděla, že jsou nějaké ty fyziologické projevy a že už to jako je hodně. Takže jsem to řešila primárně s rodinou, s nejbližšími přáteli. Už tehdy jsem chodila na terapie, takže byť jsem tam řešila jako jiné téma nebo úplně jako jiné věci, tak jsem se samozřejmě i své terapeutky ptala, co jako mám teď akutně dělat, takže ona mi dávala jako nějaká doporučení. Ale pak vlastně co nejvíc mi pomohlo, tak opravdu udělat to rozhodnutí, ukončit mou činnost v tom projektu, vlastně se rozloučit, nějak to jakoby uzavřít. A pak jsem si vlastně poprvé v životě dala jakoby volno, kdy ten můj prvotní instinkt samozřejmě byl okamžitě si musím najít práci, okamžitě se musím o sebe postarat, řešit existenční problémy a tak. A to opravdu ten prvotní instinkt byl jako velmi silný. Až mě moje vlastně rodina hodně jako v tom pomohla nebo uprosila, že prostě to není dobrý nápad, nebo že to není jako z dlouhodobého hlediska. A ono to tehdy kolidovalo, že bylo zrovna léto, takže jsem opravdu vlastně si dala pár měsíců volna. Jela jsem ke své rodině na Jižní Moravu a chodila jsem na procházky se psem a nic jsem neřešila v tom ohledu, že tahle rodina nebo tahle část rodiny, těm je jedno, jestli nějaký startup existoval, neexistoval, co jsem dělala, prostě jsem pro ně byla jenom já a to mi hrozně pomáhalo, jenom opravdu ty jako základní lidské věci a prostě vztahy a tak. Splnila jsem tam i takový jako malý sen, že jsem vždycky chtěla jet na dětský tábor jako vedoucí, nikdy jsem na to neměla úplně čas. A tak jsem opravdu potom jela na jižních Čech jako vedoucí na tábor a prostě jsem takhle pomalu postupnými kroky se dostávala k tomu, že už jsem se dokázala podívat na pracovní nabídky, dokázala jsem třeba odepsat někomu na e-mail nebo LinkedIn a postupně jsem se takhle do toho dostala, takže primárně jsem řešila ty zdravotní problémy, ty jsem poměrně rychle jako vyřešila naštěstí a tohle volno mi jako pomohlo. Co jste si z toho, dá se říct, že jste si z toho něco odnesla právě i do svého působení v HEDEPy? Určitě. Myslím si, že je pro mě extrémně důležitá a není to pro mě klišé, jakoby ta kultura a kultura ve společnosti, to vedení, jak se chová, jestli ty vlastně jejich jako aktivity nebo činnosti vlastně kolidují s tím, co říkají, jestli to není jenom nějaký jako klišé, že se staráme o psychické zdraví lidí, ale opravdu v HEDEPy to máme jako jednu z našich jako hodnot a opravdu tím žijeme a i samotní co-foundři prostě se nás na to jako neustále ptají a případně jako s tím něco dělají, takže vlastně ta kultura nebo to nastavení v té firmě je pro mě jako hodně důležité, stěžejní.
A asi jsem si z toho odnesla takovou tu věc, že prostě každá krize se nějak dá jako vyřešit a že jako ve výsledku je to jenom práce a ve výsledku prostě pomohlo mi to najít nějakou třeba vnitřní kotvu možná, něco takového, kdy se vlastně jakákoliv bouře venku, tak se vždycky dokážu jako dostat zpátky k sobě. To je hezký. Mě říkalo několik lidí, kteří absolvovali různé psychoterapie, takže že vlastně že je fajn i, že si člověk nacvičí nějaký jako metody, nějaký pattern, který právě v nějaké krizi zopákne a pomůže mu to a je pak třeba i napřed mezi těma, kteří to prožívají poprvé. Mě by vlastně zajímalo, teď se pojďme od vás dostat nějak celé české společnosti k tomu, jak právě Češi a Češky přistupují ke svému duševnímu zdraví. Vlastně ono se říká, někde čtu, že až 1/3 lidí má tyhle problémy, někde dokonce polovina. Teď se nebavíme o tom, kdo vyhledává pomoc, ale ty odhady, které vlastně vychází z nějakých výzkumů a tak. To vám vychází jak, HDP? Nám to také vychází zhruba na tu třetinu české populace, s tím, že vlastně vidíme, a je to samozřejmě vidět i na našich jako rostoucích číslech sezení, že lidé jako vyhledávají tu pomoc častěji, ale zároveň to není jenom o tom, že více lidí vyhledává tu pomoc, ale i více lidí potřebuje, protože prostě v posledních letech opravdu ty změny ve společnosti a změny prostě najednou přišly opravdu velké problémy celosvětového rázu, ať už je to covidová pandemie nebo válka na Ukrajině a najednou vlastně to, co dříve bylo běžné, tak už dneska není a zároveň prostě je to mnohem náročnější na psychiku a myslím si, že si to i více lidí začalo uvědomovat. Takže v tomhle ohledu ten jako nárůst čísel je prostě jako značný a není to jenom v Čechách, je to opravdu jako celosvětový trend. V počtu lidí, kteří mají duševní problémy a ti, kteří potom začínají s tím něco opravdu dělat nebo vyhledávat tu pomoc. Někteří trošku jako asi zlí jazykové říkají, že je ta populace, zvlášť mladší populace, říkají jim snowflakes, sněhové vločky, že jsou příliš přecitlivělí, křehcí, že my přece jsme to všechno zvládali a hned nás něco nerozházelo. Jak tohle vnímáte? Ono určitě některé prvky v tom klidně být můžou, ale asi se to takhle smáznout nedá, ale zajímalo by mě právě, jak to vidíte vy. Já si myslím, že tam třeba i na našich uživatelích nebo v našich datech vidíme větší preferenci mladších lidí o tuto službu a nemyslím tím jenom proto, že jsme online služba, že prostě nás poskytujeme digitální způsob terapie, ale je tam vidět opravdu nějaký větší trend v tom, že mladí lidé mají zájem o psychické zdraví a mají zájem ho řešit. Vidíme to v tom, že vlastně oni to třeba i často vyžadují jako benefit u svých zaměstnavatelů, nebo najednou už je mnohem běžnější na univerzitách mít nějaké programy, nebo nedávno jsem zrovna viděla, mám dojem, že na Univerzitě Karlově, že proběhl Den duševního zdraví. Já jsem studovala na Univerzitě Karlově před více než 10 lety a takový den si třeba nepamatuju. Takže je tam nějaká změna v té generační změna, tam ji určitě vidím v té přístupnosti nebo v tom zájmu, že to vyžadují a že to třeba vlastně sami vyhledávají a chtějí. Nicméně k tomu termínu snowflakes také ho slyším nebo také ho znám a vnímám. A jak už jsem říkala, tak vlastně ty dnešní výzvy společnosti jsou úplně jiné než dřívější. Takže tohle beru poměrně jako s rezervou, protože myslím si, že dneska ta generace mladší má už zase jako mnohem jiné nejistoty, které ta dřívější generace nemohla řešit nebo neřešila a tak se musíme neustále adaptovat, takže v tomhle poměrně jako chápu ten jejich přístup a nemyslím si, že ta generace je úplně přecitlivá. Je to i v tom, jak vlastně se změnil ten jejich způsob života, jak je mnohem větší tlak na sociálních sítích na ně, na jejich výkon, na to, aby byly neustále online. Jak vypadají, ty vztahy se úplně vlastně jako zintenzivnily a tak dále. Já mám 2 neteře a synovce, kteří jsou v dospívajícím věku a musím se přiznat, že jim úplně jako nezávidím ty nástrahy, které oni mají. Na druhou stranu zase mi přijde sympatické, že to právě chtějí řešit, že se to jako neuzavírají v sobě. Třeba poměrně zajímavé vidím na našich uživatelích, že pokud už se k nám dostane nějaký starší uživatel, tak mají větší tendence třeba dávat jako negativní recenze nebo žádat o vrácení peněz. Aha. Z toho důvodu, že třeba právě nám dokážou i napsat takovou recenzi ala, no to by kafíčko s mojí kamarádkou jako bylo lepší nebo účinnější, to nemá cenu. Že
třeba ta starší generace, vidím to i u svých rodičů, prostě nemá, úplně nevěří v terapii, úplně nevěří v nějaké povídání, co tím jako můžou získat, co tím mohou pomoct, takže opravdu to vidíme i jako v těchto softovějších datech. Jak vlastně ta škála těch problémů, který třeba řešíte, právě se kterými lidi přichází na vaše služby, tak dají se nějak rozdělit od nějakých takových jako já hlavně nechci, aby to znělo jako, že to bagatelizuju. Mně je jasný, že od drobných problémů je pak krůček k velkým problémům. Ale právě, jestli byste dokázala říct nějakou škálu toho, od nějakých jako věcí, které se třeba opravdu dají napravit i jedním sezením, nebo několika, a pak od těch hlubokých problémů, které trvají prostě roky, někdy třeba i celý život. My obecně říkáme, že není žádný problém tak malý, aby si ho člověk nemohl vzít na tu terapii, aby si ho nemohl jakoby probrat. Protože to je i jeden z největších zádrhelů nebo těch vlastně bariér, proč lidé nevyhledají pomoc, nebo vlastně, protože si myslí, že ten jejich problém je jako poměrně malý. Že je směšný. Že je směšný, že je vlastně jako nicotný, jak kdyby toho terapeuta vlastně jako obtěžovali, nebo to přece nic není. Ale pokud vás něco dlouhodobě trápí, tak už to něco je a něco jako to ve vás vyvolává. A dost často se to dá spíš i vzít jako nějaká prevence, nebo nějaký třeba možnost naučit se žít tady a teď. Ale k těm jako typickým problémům, nebo my máme na HEDEPy vlastně možnost filtrace různých jako témat, takže vidíme i tu hledanost, nebo vidíme vlastně tu popularitu jednotlivých témat, takže nejčastěji se k nám obrací zákazníci s problémy s úzkostnými stavy, s depresí. Velmi častý je to téma komunikace, vztahy a tak dále. Takže v tomhle vidíme ten trend, že to můžou být i poměrně na papíře závažnější problémy, ale zároveň i ty vztahové nebo ty komunikační, které třeba někdo právě může říct, ale to nic není. Obecně spíš doporučujeme dlouhodobější terapii, nebo vidíme vlastně účinky až po nějakém určitém počtu sezení, ale i jenom to první sezení může někdy někomu pomoct nebo ho aspoň nasměrovat, ale tam už je to spíše možná potom krizová intervence, nebo je to tak, že si to někdo jenom spíš vyzkouší. Může se taky stát, že si člověk na první dobrou nesedne s tím terapeutem a je to běžné nebo je to v pořádku. Je to jako důležité to říct, že vlastně ten vztah s tím terapeutem je důležitý a pokud tomu klientovi nesedne, tak i my vlastně nabízíme jako vrácení peněz, máme párovací test, aby jsme ho správně napárovali. Je to poměrně jako důležité. To možná u toho se trochu zastavme, u toho principu, protože vy jste teda vznikli vlastně z té bolesti tady na trhu, že vlastně ne každý, kdo chce to řešit, tak má s kým to řešit, že naráží na nedostatek nebo vůbec jako zvlášť asi v některých místech České republiky. Jak to teda vlastně funguje? Já budu mít nějaký problém a nebudu se moc dostat k psychologovi, protože prostě ti, kteří mě doporučí kamarádi, tak mají nabito a já opravdu potřebuju a nechci čekat půl roku. Super, tak jste už udělala podle mě ten jako jeden z nejtěžších kroků, to, že jste se v tom nějak rozhodla, že už jste začala vyhledávat tu pomoc. A pak se začnete asi dívat na ty možnosti, nebo co vlastně na tom trhu je. Určitě je pořád spousta vlastně terapeutoven nebo vlastně kolegů, kteří pracují naživo nebo vlastně mají svoje ordinace. Nicméně ta vlastně online platforma na českém trhu jich působí několik, ale pokud se budeme bavit přímo o HEDEPy, tak vlastně přijdete na naší stránku a dozvíte se víc, jak vlastně funguje online terapie. My vás tam tím trochu provedeme a můžete si vlastně vybrat toho terapeuta. Je to takový ten jakoby nejtěžší krok v tom momentu, že právě my jich máme 200, takže už tam možná někdy může přijít taková paralýza volby. No to jo. Koho si vybrat. Podle čeho? Podle barvy vlasů? Nebo? Koho jsem si měl vybrat, podle čeho a tak. My doporučujeme klientům projít si krátkým 5minutovým párovacím testem. Ten jsme vyvinuli s odborníky z Masarykovy univerzity a dokážeme tam dobře už nějak jako předvybrat ty terapeuty. Takhle jsem si vlastně i já vybrala svoji terapeutku na HEDEPy, ještě předtím, než jsem začala v HEDEPy pracovat, kdy mi to předvybralo 3 nejlepší terapeuty pro mě, pro to, co já vlastně hledám. A pak mi v tom nejvíc pomohl vlastně profil té terapeutky a její videomedailonek, kdy my vlastně se hodně snažíme ten profil tomu zákazníkovi připravit tak, aby dokázal toho člověka poznat.
a mě v tom nejvíce pomohlo slyšet hlas té terapeutky a trochu jí poznat, vidět jí, jak se trošku pohybovala v tom křesle, jak gestikuluje a tak. A najednou mi trochu přišlo, byla mi sympatická, prostě bylo to jakoby poměrně instantní, takže v tomhle ty videomedailonky nám poměrně dobře fungují. V tom dobře napárovat toho klienta s tím terapeutem, protože to je za nás jako velmi klíčové a stěžejní. Nehrozí tam potom, že prostě někteří jsou fakt větší sympatiáci než jiní a mají potom i oni ten převis těch klientů? Může to být, ale na druhou stranu každý je úplně jiný a každý třeba hledá trochu jako jiné gusto nebo prostě hledá víc trochu možná nějaké ezotémata nebo prostě něco jiného, takže v tomhle si myslím, že právě naopak ta naše široká nabídka jako dokáže vlastně uspokojit všechny potřeby těch zákazníků a pokud by si hodně nevěděli rady, tak my jim zase na té naší zákaznické podpoře můžeme pomoct a ve výsledku potom jako nejtěžší je začít. A myslím si, že to je ten jakoby první krok a zároveň je dobré si říct, že ano, tak kdyby ta první terapie nevyšla, tak to není konec světa, ale i tou jakoby online platformou my zrychlujeme případně to nalezení toho správného, protože si představte, jak jste zmiňovala, že teda byste chtěla jít jako vyhledat pomoc, kamarádi vám někoho doporučili, ale teďka jako běžné čekací doby jsou třeba x měsíců. Vy byste se konečně tam dostala, najednou by to proběhlo a nebylo by to ono, prostě jako bolelo by to, nebylo by to úplně, ono už byste tam nechtěla přijít, tak buď to byste se zasekla, už byste nepokračovala, anebo byste čekala další 4 měsíce na někoho jiného. Jasně, tak tohle odpadá. No tak to je jedna z těch výhod té online služby. Určitě si dovedu představit, že tam můžou, že ta výhoda je právě i taková, že třeba spousta těch psychoterapeutů nemají třeba na to, aby měli svoji ordinaci, jsou to asi třeba ženský, kteří jsou na mateřské nebo před důchodem nebo tak. To předpokládám, že to vlastně i je výhodný pro ty samotný psychoterapeuty. A pro klienty asi je to taky fajn, že právě to můžou si načasovat, jak chtějí. Ale mě by zajímaly nevýhody, protože samozřejmě na první pohled si jako člověk řekne, tak to je sice dobrý, ale je to jako přes obrazovku, sice za covidu jsme se lecos naučili, ale stejně jako nechybí v psychoterapii potom ten kontakt. Může chybět někomu. Často jsem slýchala třeba od terapeutů, co u nás začínali, takové ty obavy, jako no ale tak já neuvidím jako toho člověka jako celého, uvidím jenom tu část, neuvidím, jestli si klepe nohama, nebo prostě má nějaký tik, nevidím, jak vejde do té ordinace, jestli se bude klátit nebo ne. Ale vlastně už fungujeme skoro 3 roky a terapeuti, co u nás začínali, tak právě říkali, že už prostě to opravdu nerozlišují. A i studie to vlastně potvrzují, že účinky online i offline terapie jsou totožné, že tam jako v tomhle není rozdíl. Takže to spíše bych řekla asi o nějakém zvyku a nastavení toho konkrétního člověka, jak na straně toho terapeuta, tak ale i toho klienta. Ty nevýhody tam mohou být, že opravdu tam jako chybí tyhle ty neverbální části té komunikace, i takové ty drobnosti jako podání ruky, přijítí do té ordinace, otevření dveří, takové tyhle ty věci, potom možná nějaký ostych, jak vlastně ukončit to sezení, jako zaklapnete ten počítač nebo ne. Jako s tím mám problém i v rozhovorech, který dělám online, že vlastně takový to jako zmáčknutí, to už je to jakoby meeting, je takový divný. Takže my třeba terapeutům doporučujeme, aby se opravdu neostýchali jako verbalizovat ty věci, prostě opravdu je říct, protože ta verbální stránka je tam jako poměrně důležitá, takže se jako nebát prostě říkat ty věci, možná třeba více napřímo, než by je říkali jako v běžné terapii naživo, ale občas taky slyším, že třeba bývá, nebo problém, nebo někteří klienti třeba si zvykají na ticho, protože jako chvíle mlčení nebo ticho v terapeutickém procesu jako není úplně neobvyklá věc, ale v tom online prostředí může být více taková jako vidět, nebo více prostě může toho člověka jako rozhodit nebo tak, takže třeba to ticho je tam zajímavé, ale ty nevýhody, například pro ty terapeuty, tam vnímám jakoby běžnou věc, která je z online hovory, a to pokud jich máte už hodně za sebou, tak už taková ta trochu jakoby únava z těch videohovorů, že se musíte hodně soustředit na tu obrazovku a tak, takže v tomhle třeba právě jako doporučujeme si dávat jako nějaké pravidelné přestávky a tak, takže v tomhle je to prostě jiné, je to náročnější, ale je to hlavně o zvyku. No, taky si dovedu představit, že třeba v momentě, kdy člověk opravdu se dostává do nějaké
do nějaké chvíle, kdy jde do nějaké hloubky své niterné a najednou se začne sekat technika, tak to musí být taky hrozně nepříjemné. To určitě, to není příjemný pro nikoho. Snažíme se tomu předcházet hlavně. V případě, že se to stane, tak s tím nějak jako pracovat. Pak ještě, co mě napadlo možná, tak kde potom možná chybí ten jako fyzický kontakt, tak když potom klient prostě třeba zrovna opravdu má nějakou těžší chvíli a třeba by potřeboval, třeba prostě začne plakat, tak tam není takový ten moment těch kapesníčků. Podání kapesníků, no. Takže i takovéhle jakoby drobnosti, ale to jsou jakoby věci, co se dají prostě řešit jinak. Věřím tomu, že to jsou spíš asi detaily. Já nechci si na tom samozřejmě nějak po vás vozit, jo? Jenom mě tak napadlo, že vlastně ten rozdíl může někdy být asi, a třeba pro někoho i asi dost výrazný. No. Mě zaujalo, a teď se dostáváme přímo k vaší doméně, protože vy jste začala tam nějak pomáhat s budováním té psychiatrické větve, protože jasně, asi dlouhá léta to fungovalo, že tam byli ty psychologové. Psychiatrie už je medicína, to jsme trošku někde jinde a je to asi celý složitější. Ale už ty služby nabízíte. V čem je to specifický a na co jste třeba naráželi jako při tom, když jste začali to dělat? Protože opravdu jsme trošku na jiném levelu asi psychiatrie. Já když se o tom s někým bavím, tak říkám vždycky, že to je vyšší dívčí, že to už je jako opravdu náročnější projekt. Ale já to vnímám tak, že to, co se podařilo nejen Hedepy, ale i dalším jako konkurenčním platformám, s tím vlastně udělat online psychoterapii jako poměrně už mainstreamovou službu, tak já pevně věřím, že i vlastně ta online psychiatrie se časem dostane do téhle fáze, že už to bude poměrně běžné vidět se s psychiatrem online. V čem je to specifické? Samozřejmě jsou určité právní stránky věci, určitá medicínská znalost nebo prostě to know-how prostě někde jako jinde. I z toho důvodu my jsme se vlastně domluvili s partnerskou klinikou se zdravotním zařízením Unicare, s pražskou klinikou, s kterou na tom spolupracujeme, protože jsme právě věděli ty naše limity té spolupráce a jako brali jsme to poměrně jako zodpovědně v tom, že nechceme jenom propojovat někoho, nebo chceme to opravdu dělat jako kvalitně, tu službu. Proto jsme si vypracovali i poměrně jako podrobnou metodiku, kdy máme i třeba nějaké diagnózy, které jako nepodporujeme, nebo bychom toho klienta museli předat do návazné péče právě do této kliniky. Takže v tomhle chceme dávat tomu klientovi jako dobré předpoklady toho, že ho můžeme vlastně vzít, nebo že s ním můžeme pracovat, ale je to už opravdu náročnější, protože to vlastně obsahuje jak nejen léčebný plán, ale i vlastně medikaci, předpis léků, který je možný, takže nám to jako funguje, ale je to poměrně už jako náročnější odvětví. On vlastně asi taky člověk, jak sám posoudí, že potřebuje psychiatra, že už na jeho problém psychický vlastně nestačí psycholog, když to takhle řeknu jednoduše. Já bych řekla, že tam jsou asi 3 hlavní cesty, jak se ten klient do nejen online psychiatrie dostane. Nejčastější cesta je asi přes praktického lékaře, kdy vlastně ten praktický lékař už jako vyhodnotí toho klienta nebo toho pacienta, už prostě vidí, že by měl vyhledat odbornější pomoc, takže dost jako častá cesta je právě od praktického lékaře. Druhá častá cesta je právě už od nějakého jiného odborníka v oblasti duševního zdraví, to znamená právě přesně od psychoterapeuta, od psychologa, od školního psychologa, prostě už opravdu ten jakoby člověk dokáže identifikovat, že on dokáže už pomoct jenom do určitého limitu, ale naopak, že třeba by už ten klient nebo pacient potřeboval nějaké medikamenty a ty mu vlastně nemůže předepsat. A třetí cesta samozřejmě může být, že ten člověk se proto rozhodne sám a prostě si řekne, že potřebuje vyhledat jako psychiatrickou pomoc. Může to být i v tom, že třeba více důvěřuje lékařům než právě terapeutům. I to se může stát. A nebo že už právě sám vlastně ví, že jako hledá medikamenty nebo chce vlastně recept na prášky, takže už potom vlastně jde tou přímější cestou. Jasně. Já jsem se dívala dělala jsem si nějaký rešerše, četla jsem si to, tam je asi důležité říct, že vlastně vaše služby jsou pro samoplátce. A někdy to může být poměrně drahý, tak jako obecně psychiatrická i psychologická péče je. Ale zajímalo by mě, jestli máte i nějakou možnost právě třeba v momentě, kdy ti lidé jako mají opravdu vážné problémy a nemají na tu psychiatrickou nebo na tu terapii nebo tak dostatek peněz. Je tam něco jako stipendium ve škole nebo... Psychologické stipendium to úplně nemáme takhle, ale
ta dostupnost psychologické i psychiatrické péče je pro nás jako poměrně stěžejní a jako důležitá, takže si ji uvědomujeme. Aktivně na tom pracujeme hlavně v tom, že se snažíme vlastně ukazovat klientům možnosti čerpání příspěvků od pojišťoven. Musím říct, že v České republice se to lepší, pořád to není ještě jako mainstreamový benefit, ale už je to vidět mnohem jako více, že jednotlivé zdravotní pojišťovny rozjíždějí různé pilotní projekty, pak se to vyhodnocují, ale že opravdu už aspoň nějaké příspěvky existují a dají se vyhledat, takže my v tom například klientům usnadňujeme tu cestu vyhledání, že právě už v rámci toho svého párovacího dotazníku nebo té cesty už si vyhledají prostě toho, kdo jim ten příspěvek může jako dát. Takže jedna věc jsou pojišťovny a druhá věc, že se hodně zaměřujeme i na zaměstnavatele, kdy právě vidíme velký trend v tom, že vlastně duševní zdraví je zajímavý benefit pro ně, protože samozřejmě spokojený, zdravý zaměstnanec po všech stránkách, jak po té fyzické, tak i duševní, tak prostě pro tu firmu asi je výhodnější. My už máme zhruba 100 firm v této chvíli, kde se snažíme podporovat i terapie jako benefit. Jako zaměstnanecký benefit, jasně. To je docela dobrý, no, to zní dobře. Tak věřím tomu, že si asi klienti můžou nějaké cesty, jak hradit tu péči, najdou. Já bych se ještě dotkla jednoho vlastně asi posledního nebo předposledního tématu. A to je téma takzvaných psychošmejdů. Protože vím, že třeba vaši kolegové se k tomu docela vyjadřovali v médiích a tak, že právě těch psychických problémů různých je spousta. Mnoho lidí má i bariéru třeba právě jít třeba i k lékaři, třeba k tomu psychiatrovi nebo tak. A stejně tak jako u léčby somatických nemocí hledají kolikrát různý šarlatány a způsob, jak to obejít, tak určitě i v tomhle to je jedna věc, ale potom jsou i takoví, kteří vlastně ze sebe dělají psychoterapeuty, přestože na to nemají adekvátní vzdělání, zkušenosti a tak. Je nějaký recept od vás, jak vlastně... Předpokládám, že ti vaši jsou prověření, to bude asi jednoznačný recept, ale možná se zeptám ještě tak, na co si dát pozor, když jdu někam jinam, jo? Aby to nebylo jenom tady promo vašeho HEDEPy, protože lidi hledají různě, tak spíš jako čeho se vyvarovat, na co se zaměřit, co by měl být varovný signál třeba. Varovný signál za mě určitě, že ani ta cesta k té psychoterapii nebo k tomu vlastně výcviku, že tam nejsou zkratky, takže když je to už na první pohled moc rychlé, moc jednoduché. Pokud ten terapeut nebo ten samozvaný terapeut je taková nějaká rychlokvaška, že tam vlastně ukáže, že byl na nějakém víkendovém kurzu nebo tak to už jsou za mě jako velmi prostě jako blikací, jsou za mě jako varovné signály, že tam jako není něco v pořádku. Takže dívat se asi na ten jejich profil, na to jejich vzdělání. Ten běžný terapeutický výcvik trvá 5 let. Je to poměrně jako dlouhý, jak časově, tak i jako poměrně finančně náročné studium, takže tam úplně nejsou zkratky v tomhle. Takže bych se opravdu dívala na nějaké to studium, byť to ten běžný klient nebo běžný člověk úplně nedokáže jako rozklíčovat sám. Takže v tom dalším bodě bych se asi spíš dívala na členství v některé vlastně z členských organizací. V Česku fungují 2 velké nebo 2 hlavní, takže pokud vlastně už jsou členem takové organizace, tak to je za mě taková jako záruka kvality. A přesně nehledat prostě rychlá, jednoduchá řešení od těch, kteří se to naučili moc rychle nebo kteří se tak jako nazvali sami, protože nálepku terapeut nebo psychoterapeut si může dát poměrně každý na nějaké webovky, hezky se vyfotit a už to jede. Takže v tomhle důvěřovat, ale prověřovat, podívat se na to, dívat se i na nějaké třeba recenze, reference lidí a být v tom trochu, nebo se i případně toho člověka zeptat, doptat se na jeho kvalifikaci. Na druhou stranu víme, že selhávají i terapeuti, kteří jsou zkušení a dělají nepěkné věci kolikrát, že dokážou napáchat i svým klientům velké škody, ale to je samozřejmě asi úplně jiný příběh a tím se tady zabývat nebudeme, ale ty případy jsou vlastně děsivý. Jako, nesetkali jste se třeba s něčím, že vlastně po té, co někdo takhle důvěřoval nějakému psychiatrovi nebo psychologovi a ten ho nějakým způsobem vlastně třeba fakt jako zneužil a potom hledal tu vlastně ještě terapii na druhou poté, co selhala ta terapie opravdu jako ošklivým způsobem?
To je jako hodně komplexní téma nebo otázka a nicméně vlastně všichni terapeuti, co jsou nejen na HEDEPy, ale co jsou i v těch jako členských organizacích, tak podléhají nějakému etickému kodexu, sami vlastně prošli tím výcvikem, sami pravidelně neustále vlastně se zapojí do supervizí, kde vlastně řeší kazuistiky svých pacientů nebo i své vzdělávání, i své jakoby pocity a tak. Takže v tomhle bych řekla, že třeba na HEDEPy máme opravdu ty mechanismy dobře nastavené v tom, aby se nám to nestalo, nebo abychom to odhalili opravdu brzo. My jako poměrně hodně spolupracujeme s nováčky, s novými terapeuty, mají zkušební období, mají prostě zaškolování a tak dále. A my i díky vlastně, to je jedna z výhod online terapii, že máme poměrně hodně dat a my poměrně jako rychle už dokážeme odhadnout, který terapeut si lépe navazuje klienty, který třeba méně, takže v tom případě už s ním začínáme jako více spolupracovat a začínáme se na to více dívat. Takže v tomhle máme ten mechanismus i té zákaznické podpory, která je tam vlastně 7 dní v týdnu, 12 hodin denně a řešíme takové případy, ale musím zaťukat, že se nám daří vybírat dobré terapeuty. Vy jste to ještě už zmínila na začátku, že vlastně jste v HEDEPy našla sama i ten přístup, že vlastně ten sám zaměstnavatel na to dává pozor. Takže jsou tam nějaký mechanismy proti vyhoření psychiatrů, psychologů, ostatních lidí, kteří v HEDEPy pracují? Když vezmeme jako HEDEPy tým, jako nás, co pracují na tom produktu, tak my vlastně testujeme všechny věci nebo novinky produktové, co máme. Takže máme takový, říkáme tomu HEDEPy Vibe, kdy vlastně si monitorujeme náladu v týmu, v jednotlivých týmech a to vlastně má na starosti naše HR, která opravdu tohle jako zjišťuje a je to anonymní, ale dokážeme jako dopředu už monitorovat, pokud se někde něco děje a zastoupit. Samozřejmě náš jako benefit firemní je chodit na terapie, takže to je jako podporované. Nemáte to spíš povinně? Povinné to určitě nemáme, ale třeba je pro mě to jakoby zajímavé v tom, že najednou to mohu vlastně absolvovat v rámci pracovní doby, nebo nestydím se si to dát do toho kalendáře a prostě opravdu říct, pardon, já tenhle meeting v 10 nemohu, protože já tam mám terapii. Ale co se týče těch našich spolupracovníků nebo našich terapeutů, tak ono se to nezdá, ale je to jako náročná profese, nebo je to jako opravdu těžké povolání, takže tam je určitě důležité umět s tím jako pracovat proaktivně, umět tu práci prostě nechat v tom počítači, umět zatím zabouchnout dveře, ale může se to vlastně se třeba nezdá, ale vlastně být psychoterapeut je poměrně takové, jak to říct, jako povolání, kde je ten člověk opravdu sám, byť neustále s někým mluví, tak je na to vlastně sám, nemá žádný tým, nebo prostě vždycky oni nám terapeuti jako říkají, že se s námi rádi potkávají, nebo my pravidelně děláme různé webináře a právě i supervize, kdy jim pomáháme s tím, jak pracovat se svými emocemi nebo s některými náročnějšími klienty a tak. A oni opravdu to velmi oceňují, protože najednou jsou v tom svém rybníčku nebo v té své skupině a mohou jako to řešit. Takže i tohle třeba je pro ně výhoda být na HEDEPy, než být jako samostatný terapeut, který má prostě svoji jednu tady kancelář, jednu terapeutovnu a je na to sám. Takže v tomhle ohledu jako se snažíme a opravdu na to zní dobře. Se díváme. Terapie pro terapeuty. Tak já ještě mám poslední otázku. Mě by vlastně, jestli byste mohla vzkázat lidem, který něco trápí, co mají udělat, teda pokud něco trápí. Jak poznat, že jestli mě to opravdu jako trápí a nějak to vyřeším, opravdu na kafi s kamarádkou, nebo prostě se z toho vyspím, a nebo jestli mám už hledat nějakou odbornou pomoc? Co bych tak doporučila, je delší dobu se nějak pozorovat a přesně pokud to neustává, pokud to už ovlivňuje kvalitu mého života nebo kvalitu mých vztahů, tak se nebát, nečekat až na ten moment, kdy to vybouchne nebo kdy to už bude pozdě, ale začít to radši řešit dřív. Prostě opravdu není žádný problém tak malý, aby ho nějaký odborník s ním nemohl pomoct nebo prokázat. Já to občas svým kamarádům třeba říkám, že je to podobně jako dentální hygiena. Když jsme taky to tolik nepoužívali, nebylo to nutné, ale beru to jako takovou prevenci. Prostě je to lepší, takže v tom terapii třeba si jako jí v hlavě si to říct, že to není nějaké selhání nebo že to není problém, že nemám já problém, ale že naopak vlastně chci předejít nějakému většímu problému a prostě vyhledat tu pomoc raději dříve než později. Tak jo, myslím, bude pěkná tečka. Já vám děkuju. Loučím se s Evou Peterkovou z organizace HEDEPy. Loučím se také s vámi, vážení diváci, divačky, posluchači a posluchačky. A u dalšího dílu Longevity Talks se s váma těší Lenka Vrtišková-Nejschlebová. Naschledanou.